Momentálně jsme v produkčním studiu nebo dubbingovém studiu LS Production. Děláme film Aquaman a dubuji herečku Amber Heard. Obranou nikdo nepronikne. I kdyby někdo překonal hlídky, přes hydroděla se nedostane. Vždycky vím, kde tě najdu. Zatím jsme na 11. stránce, tak jsem to neviděl ještě celý. Je to člověk asi, který je neohrožený, vznikl v moři, zrodil se v moři z otce pána oceánů a královny oceánů. Tak snad to bude hezký a bude se to divákům líbit. A jak navrhuješ to provést? Tím, že získáš tohle. Takovej už mám. To je velmi charismatický herec, tak snad to neskazím. Jo, je to dobře hrající herec s obrovským charisma. Vidět film vlastně předtím, než to uvidí diváci v kinech, pro nás to není žádná výhra, protože my vlastně na té obrazovce toho moc nevidíme. Je tam hodně mlhy a černých obrázků, kdy prostě ten obraz není zřetelný. Pro nás je to velmi těžký. I kdyby někdo překonal hlídky, přes hydroděla se nedostane. Každou chvíli to někdo zkouší. Já se vždycky snažím s každou postavou zžít a najedu na její rytmus, na její styl herectví a trvá mi to samozřejmě nějakou dobu, ale myslím si, že když se zžijeme, tak se dabuje každá dobře, každá jinak. Podstatě tady je to takový jako trošku to, že nevíš, co tam je. Trošku jsou napítí, ale on moc spíš ten táta. Jo. Nezačínej zase. Ne, ne, nech toho. A co je víc než král? Hrdina.